Tak jo, ale tady už bych vás asi pustil, váš jsou celou dobu. Díky. Hele, Verone, ty si zajdi do toho pramene, potom nás vylečíš. Dobře, běžte zatím k tobě. Pojďte ti, já tě ještě vezmu radši, ať se ti nic nestane. Přece jenom si dostal velkou perdu. No, musím uznat, že skončí na střeše, to není zrovna to, ten dobrý výsledek boje. No. Ty ho pamatuješ si ještě na mého bratra? Bohužel. Proč bohužel? No od té doby, co jsem tak trošku odešel, tak má na mě víc než zlost. Aha. No. Ale víc než jsem se objevil u tebe, tak mi to dalo spoustu odvahy. Aha. Nebudeme na to myslet radši. Já si, abych pravdu řekl, nechci mu nějak nadávat za zádama, ale taky si ho bratra moc nemám rád. Za prvé je nevlastní a za druhé... No. Znal jsem jeho otce. Verno, ne? Proč klepeš na dveře, když jsme přímo za tebou? Verno, já si vás nevším. V pohodě, tak vypadáš celkem fit? No, tak běžte dovnitř, já vás teda polečím. Jo, dobře. Pramen udělal svoje. Asi tak, no. Verno, ne, na to, že jsi dostal kudlou do břicha a krvácel jsi, tak vypadáš celkem fakt jako fit? Pramen dělá zázraky. To je pravda. Musím uznat, že jsi opravdu po mně. Já bych nepadl daleko od stromu. Máš už stejný bordel, jako jsem měl když já. No, jako... Na začátku to tady hodně smrdělo. Teď už zas ani tolik ne. A celkem se mi tady líbí ten nábytek, hlavně ten obraz. Ale chybí mi to postel, protože... To jsem si vzal tady k Vernonovi, no a ty jeho chlapy mi to ještě nepřinesli. Tomuhle ty říkáš vůně? Tak Verno, nemůžeš teda začít. Dobře, jak se třeba opřete o truhlu a já nejdřív si potřebuji namíchat nějaký bylinky. No víš co, my si je namícháme, tady počkáme. Dobře, alespoň si sedněte. Na co? Tak postojíme, to je v pohodě. Jinak teď jsem fakt rád, že jsem tě našel, hele. Synu, musím ti říct, že chtělo to spoustu odvahy, abych tě vůbec dokázal odpovědět. Aha, jo, tak... No. Nevím, proč tolik odvahy, když se ztratil jenom na 15 let, ale dobrý, no. Já jsem si totiž myslel, že jsi mrtvej, udělali jsme ti i hrob. Opravdu, no. Muselo to tak být. Byl jsi ve velkém nebezpečí. Tak jsem tady hoši. Dobře. Tak, namíchal jsem takový speciální elixíry, ty by vám měly hodně pomoct a pak vám ještě obvážu ty rány. Takže tady je máte. Dobře, děkuji. Vypijte to celý. Dobré, vypil jsem to. Za chvilku by to mě... Za chvíli by to mělo začít působit. Jo, už cítím trošku, jo, už to ani tak nebolí. Je to dobrý. Tak teď vám obvážu ty rány. Ukaž. Díky. A teď ty. Ten ty máme, no. Já vím. Teďka podnikneme, jako je večer, už se setmělo. Já vůbec nevím. Myslím, že po tom boji máme aspoň trošku právo na odpočinek, co myslíte? Pravda. No jasný, ale ten elixír prostě nějak, prostě už se mi nechce spálení, než jsem vysílený. V tom případě vlastně, to na starý nefunguje. Vlastně vedlejší účinek. Na starý, ale ne teď, já chci, abys si šel se mnou, já starý co poražinou, hodně věcí jsem tady ještě neviděl. A pokud mě něco chytne a zabije, třeba jako Kronosovi vojáci, tak to bude hodně v prdeli. Dobře, půjdu s tebou, celkem to tady znám, však těch pár let už jsem tady sloužil. Že jo, Vernone? Přesně, půjdu s váma. Super. Aspoň budeme moct sepsat, nebo spíš si, no sepsat ne, ale povíc si strategii, jak teda to Kronose zabít. To bude ta horší část, viděl jsi, jak jsme dopadli. No, viděl. A máš tady vůbec ještě nějaký vojáky? Většina je v terénu, ale pár by jich tu mělo být, až na to, že jednu jednotku, kterou jsem tady nechal, tak tu jsem našel
zmasakrovanou, takže někde tady možná budu skřetit. Počkat, a vypadá jako můj bratr. Žádný z nich, ten je možná to s jinou jednotkou v arénu. Jo, dobře teda, tak pojďme. Tyjo, fakt je celkem tma. Možná bych si tady někde mohl vzít pochod, nebude to vadit? Jo, díky. Já mám. Tak já vám budu svítit na cestu, takže kam se podíváme prvně? Kam chcete? Já bych šel asi... Hele, víš, jak jsem říkal, že mám strach z těch výšek? Tak chceš to překonat a jít na Zirael? No, něco takového, protože když jsme byli tam vlastně jakoby na tý... vlastně tam nahoře, jakoby v té věži, tam jak jsem musel zachránit toho tátu, tak tam jsem se přece vůbec nebal. Takže tak jdeme. Ještě aby ho, jsi můj syn. Jdeme. Ne, dobře. Abych pravdu řekl, Vernone, na toto místo se bude hodně dobře vzpomínat. Přesně tak. Až jednou umřeme. Podle mě ta nesmrtelnost nebude trvat věčně. Když... Už jsem to přece jednou říkal, jakmile zabiju Kronose, je to můj... Jo, poslední život, chápu. Tak jo, kudy má to bylo? Tudy má, ne? No, tudy. Popravdě už si to tady moc nepamatuju. To jde trošku vidět, no, když jsi tady hodně dlouho nebyl. Před 15 lety tu každá cihla nebyla plná písně. Ale přijde trochu do kroku, já jsem tady jako první. Čekám za tebou. Nech mě na stará kolena jít trošku pomalu. Tak dobře teda. Budeme muset jít nahoru. Ale fakt jako... A jen tak mimochodem, já jsem starší než ty, takže... Na tebe to tak trošku nepůsobí, Berno, ne? Já vím. Co je tady? Ber to jako fakt. Postel. Jako tady spali i vojáci, nebo? Tyjo, to bych chtěl... Jo, hlídači. Wow. Tyjo, ale to fakt celkem vejška, už tam skoro budeme. Ještě chvíli a rozpadnou se mi kolena. Buď v klidu. Hele, už vidím. Ty vado. Už tady jsme. Wow. Tady je to fakt velký. Bylo to tady větší, když jsem tady bojoval s Kronosem. Čas už spadla, no. Aha. No, tak všiml jsem si. Hele, potřebuji něco vyzkoušet, hlavně se nelekni. Stávej. Vernone se zbláznil, nebo co? Stará. Jak je vidět, jsi na nějakou chvíli nesmrtelnej. To je dobrý věc. Tak to budu muset nějak vyzkoušet. Přidal jsem vodu z toho pramene do těch elixírů, do tvýho. Zkus mě bouchnout. nic. Dobré. V tom případě, já si zkusím ještě jednou, OK? Dobře. Ne. Jdeme zpátky. Ale už se rozednívá, takže v pohodě. To jsem spal tak dlouho? No, začíná ráno. Tak jo, tak pojďme. Hele, máte teda vůbec nějaký ty vojáky? Jo, ještě pár bych tu mělo být, jinak většina je v terénu, pokud nejsou už mrtví. Tak při nejhorším je pár míl od tohohle hradu pár vesnic, tak při nejhorším by se dalo rekrutovat. Jsou to sice sedláci, ale ohánět s cepem se umí. Správný výcvik z nich udělá velmi dobrý bojovník. Jo, ale my nemáme moc času. Přesně. To je pravda. Protože... No, potom vám to řeknu. Teďka... Dobře. Ale Vernone, víš co? Zajdeš pro ně, my tady sedneme s tátou zatím na lavičku a... Toto, počkáme tady. Dobře. Snad jich nějaký najdu. Tak jo, zatím. Zatím. Bam, Vernone. No hele, tati, potřeba jsem ti něco říct. Poslouchám. No dobře, takže vlastně, víš jak mě Vernon zhodil z té věže? Takovou krátkou dobu, to nejde nějak moc se extra zapomenout. No tak vlastně viděl jsem takovou vizi, jakoby když jsem spal. A byla to taková divná vize. Jakoby no vlastně
Víš, jak se schyluje na ten poslední útok toho Kronose? Bohužel. No tak vím, kdy zaútočí a co udělá, když zaútočí. Půjde po Vernonovi? Jo, půjde po Vernonovi a zabije ho. To se nesmí stát, Vernon nesmí umřít. No právě, ale potom tam ještě bylo, že vlastně já jsem to, ono se to stalo tak, že já jsem toho Kronose zabil s tebou, že my jsme dostali nesmrtelnost na půl od Vernona, jakoby když on umřel, no a najednou prostě jsme ho zabili. No, to je dobrý zjištění, ale jsi si jistá, že to byla pravá věza, nemohl to být Drumsem? Já si myslím, tak půl na půl. Víš co, nikdy nevíš, co se může stát. Se někdy může vyplnit. Ta špatná verze je, že jsi měl pravdu, že zabil Kronose, ale tu nesmrtelnost jsme nedostali. A ta dobrá, že tvoje vize neboli možná i sen se splnil. Jo, no a ten Kronos zaútočí zítra večer. Musíme se připravit. Zítra večer, počkat. Ten čas vlastně tady je trochu jinak, takže když se vlastně řekne zítra, tak to je pozítří, nebo popozítří. Jak to je vlastně, jak to bylo? Já si to nepamatuju. On neříká právě, že se zaútočí zítra. Já jsem vlastně v té vizi viděl, že on vlastně ke mně přišel a jakoby začala mi říkat, kdy přijde. A to si nepamatuju. Takže... Jdu na vrhu, celka další skok, třeba by to mohlo něco objevit. Třeba by to mohlo, to je pravda, no. V tom případě... Potřebujeme další lektvar. No, ale on říká, že to trvá nějaký ty dny. V tom případě, pokud nás tady bude hledat, tak nás tady asi nenajde. Pojď, budeš mě muset shodit. Víš, že to je pro mě trošku těžký úkol. Za prvý musím shodit tebe a za druhý musím vlít do těch pekelných schodů. V pohodě, buď v klidu, to zvládneš teď. Ale víš, že když jsem teďka tak nesmrtelný, tak se cítím jakoby silněji? To je pochopitelný. A kdybych právě nesmrtelný nebyl, tak bych se asi silně necítil. To dává logiku, synu. No, pořád jsem mladý a ty toho víš víc než já, takže jako... Jenom tak jako... No, o nesmrtelnosti zrovna ne, ale... Tati, hele, ale budeš muset, fakt mě budeš muset zhodit, no. Zase na ten písek. To je problém. Tady jsou spíš horší ty schody. Pojď rychle. Víš co, pojď, já tě vezmu na záda, pojď. Tak starý zas nejsem, běž. Dobře teda. Uvidíme se nahoře. Seš milej. Já vím. No tati, tak pojď. Dej mi chvíli klidu. No rychle, rychle, už tam budeme. Už tam budeme, už jim... Aha, jsme tady. Tak teďka vydechni, ano. Dobře, jsem připravený, aby si mě zhodil. Na tři. S radostí to udělám. Na tři. Tři, dva, jedna. Halo, žiješ? Žiju, dobré. Vize byla. Musím ti říct špatnou zprávu. Není i ta dobrá, abys to nějak zlehčil? Ano, je i ta dobrá. Povídej. Ono se to pojí tak celkem do sebe. Vize byla, ale byla špatná. Aha. Bude to za týden. Přesně tady, tam nahoře. To se budu muset lejít do těch příšených schodů? No právě ne. Viděl jsem úplně jak se to stane. A co se stane? No a při tom boji ti Kronos usekne jednu končetinu. Ale nebudu ti říkat, co to bude. Popravdě dokážeš člověka velice výborně ukřít. Chápu tě. Chápu, že jsi starý a zakoktáváš se, ale to je v pohodě, tati. Nemusí se za to stydět.
Doufám, že tam Vernon už bude čekat s těma vojákama, jestli ne, tak fakt něčím praštím. No, myslím, že tebe bude tě bolet ruka více, že jeho hlava. Vernone, konečně. Kde jste byli? To neřeš. Byli jsme se jenom tak podívat okolo, že jo, tati? Přesně tak. A to je ten voják? Jo, víc jich tu, no možná tu ještě nějaký jsou. Dobře, tak já jsem Jacob teda. Já jsem Diakon. Rulf jmenujem. A tohle je Vernon, toho asi znáš. Ano. Dobře teda, tak co podniknem? Ještě bych vám musel něco říct, no spíš tobě Vernone. Dobře, ale rozhodně se budeme muset připravit. Vsadím se, že útok na se bude co nevidět. Jo, co nevidět, za týden. Cože? Jak? To víš. No, to... Počkej chviličku. Tato, řekne mu to. Řekneme mu to, nebo ne? No, podle toho, jak by ho to mohlo znepokojit? Já bych mu to asi neříkal. Ne, řekni mu to, musíme být 100% připraveni, co nevíc vojáků. No jasný, ale tak nebudeme mu říkat přece, že umřel, to nesmí vědět. No, ne, nesmí, bylo by možný, že utečem, nesmí ho zariskovat. Řekneme, že za týden zautočíte všechno, co může vědět. Dobře, dobře, tak řekneme mu to, bude to lepší. Ne, možná by mělo. Ale je tady nějaký voják. Vernon, já jsem se musel ještě vykadit, tak to... To byla ta nejhorší výmluva, jak musím říct. Jo, já si myslím taky, já si myslím taky, ale budeme mu věřit. No, já jsem Jacob, tohle je Rulf a... Rulf, jmenujeme. Těší mě, já jsem Michael. Jo. Tak, no dobře, tak přišel jsi jenom o nic, no ale prostě vlastně víš, jak jsi mě zhodil Vernone tam z toho svěže. Zirel? No. No tak jsem, při tom jak jsi mě zhodil, tak jsem měl takovou vizi. Cože? Jakou? Co jsi viděl? No viděl jsem tři věci, tu jednu ti neřeknu, protože by tě to, no to je jedno, prostě by si asi s náma bojovat nechtěl, tu druhou ti, tu první ti řeknu, to je vlastně to, že Krono zautočí za týden, to už jsem ti říkal. A co bylo ještě to třetí? Jo, to bylo taky to, co ti nesmíme říkat, takže dvě věci ti neřekneme, promiň, nemůžu ti to říct. Musím tě ochránit. Takže... Tak. Takže máme týden na to, aby jsme se mohli připravit. Promiň, Vernon, že tomu teďka velím, ale vím teda teďka o všem, co se stane. Nevadí, v pohodě. Takže pokud mi předáváš velení, tak budu nejvíc rád. Nad vojákama jo, jinak furt jakoby tak nějak velím já. Jo, jasný, chápu. Dobře tedy, takže nikdo za ten týden nesmí pít žádný alkohol a nic takovýho. Protože pokud by se tak stalo, tak by se mohlo stát, že no, byste nebyli schopni boje a potom by to bylo úplně na nic. Pokud můžu navrhnout, tak já bych obešel okolní vesnice a mohl bych nějaké ty vojáky navrbovat. Čím víc, tím líp. To je pravda, ale... stačí nám Vernon a já. A ty. A samozřejmě tyhle dva vojáci. To nám stačí. Je nás, pokud správně počítám, tak je nás 5 a... No a jich je 2. Dobře. A neptej se, jak to vím, prosím tě. Je to taky z té vize. Jsou 2. Kronos a jeho pomocník. Případně, kdyby šlo do Tuyo, tak Kronos, nevím proč, prostě se nemůže nikdy moc přiblížit k prameni, takže kdyby šlo do Tuyo, můžeme se zkusit stáhnout tam. No, ale potom bychom tam museli čekat. Protože... Lepší čekat, než zemřít. No, jasný. Pokud umřete, tak upřímnou soustrast. Doufám, že neumře nikdo, ale držte se co nejdýl, co můžete prostě. Jak to půjde, pokud vás zasáhnou... Tak se stáhněte. Ty dokáže člověka tak uklidnit. Já vím no, ale vždycky nám to musíte říct. Pokud se vám něco stane, tak musíte jít buď dozadu, nebo rychle jít ke prameni, aby na vás nemohl Kronos.
A teďka mám takovou menší blbou zprávu vlastně já. Před chvílí mi to prostě přiletěl holub se zprávou, že ze všech mých lidí zbylo už asi tak možná 500 a měl jsem jich několik tisíc, takže Kronosovi skřeti zřejmě všechny pozabíjeli. Ty malé zelené bestie. No tak nějak. Takže. Půjdu na nás dva útočníci. Jeden hodně vylepšený a druhý takový jeho vlastně poddaný, takže takovej prostě slabší. V tom případě já půjdu s tátou na toho slabšího a Vernon a vy dva půjdete s ním a pokusíte se ho nějak prostě nějak zdržet. Hlavně aby prostě, protože v té vizi oni se rozdělí. Já jsem viděl úplně celý, jak to vlastně bude vypadat a věřím tomu. Protože vlastně dobře. Viděl jsem tam i tuhle část, jak o tom se bavíme. Jak to rozšiřujeme všechno a tak dále. V tom případě... Budeme to muset udělat podle mě. Takže vy na Kronose budete ho muset zdržet. A my tati půjdeme na toho jeho pomocníka. Nebude problém. A vy dva nezapomeňte, zabít ho můžu tak nějak jenom já, takže se když tak od něj držte i odstup. Podle mě jste hodně vylepšený, jsou to vylepšení nějací vojáci, ne? Tady tihle dva. Jo, jedni z elitních. No, ale proti Kronosovi nemají žádnou šanci, pokud nejsou zvětelní. Řeknu to takhle, polámali byste si na ně meče. No, ale... Nejen meče. Víš, co bych udělal? Zkus ještě udělat ty dva elixíry a dej jim to. Ať pro jistotu... Až se rozejdeme. Aha, dobře tedy. Tak my teda půjdeme s tátou si asi na nějaký ten čas lehnout a budeme prostě v baráku a nevyjdeme s tama. Budeme připravovat zbraně, brnění, všechno. Tak jdeme hlavně nás... se musíte rozcvičit. Jo. Nejchytřejší věta, jakou jsem od tebe za celý neslyšel. Takže kdybyste něco potřebovali, jsme v domě, zatím teda. Dobře. Když tak se vás pokusíme. Pojďte se mnou. Tati, pokud tam s nás někdo dvou umře, jsem rád, že jsem tě viděl. Aspoň na takovou dobu. V tom případě, že jsi starší, tati, tak tady máš postel, můžeš se na ní klidně lehnout, nebo na ní dělat ostatní činnosti, které jako velcí muži dělají. Ty jedno prase. Samozřejmě, když budeš dělat jednu z těch činností, tak určitě se dívat nebudu, neboj se. Budu mít zavřený dveře před tebou, ty jeden prasáku. Akorát já budu spát tady s tebou. Protože tě chci chránit. Máš vlastní pokoj? Ne, chci tě chránit. Mám tu dva různý meče, jeden který se ti líbí a ten druhý se ti moc líbit nebude. Věř mi, dokážu se o sebe postarat. Ne, ale vážně jako, já tady fakt chci víc s tebou. Neboj, když půjdeš dělat něco z těch věcí, tak samozřejmě odejdu, to je jasný. Samozřejmě, nebudu nic dělat, ale děkuju za to, že se o mě jako staráš. No, tak seš táta, že jo? A matku jsem v lásce neměl, protože to byla... No, radši to je jedno, radši. To ani nejde popsat slovy. Jo, já to dobře vím, že ty to víš, nic nebudeme to řešit, dobře? Jo, dobře. Tak já se tady teda lehnu a probudni, až se probudíš ty. Dobře. Tak dobrou teda.